já jsem Chuck Norris. Tady trénují ti největší světoví borci, dokážejí potit hektolitry potu. No a já jako taky hodně trénu, dávám si hodně do těla a taky se svinsky potím. Chuck a Pamela. Jen tvrdostí dosáhnete cíle. Jo, v tomhle máš pech, země ta tvrdost úplně sála. Chuck je prostě úžasný. Abyste dosáhli ideální brutality, musíte být drsní. Jako Chuck. Jo, jako já. Chuckova garáž. Tohle to je moje garáž. Paráda. Je skvělá. A tohle to je můj malý pomocník, brutální Jim. Když se nemůžete vysrat, Jim vám s tím pomůže. Je nejdrsnější. A tohle to je Robert. Čau, Roberte. Ahoj, Čau. Ahoj. Hele, Roberte, ty vypadáš, že hodně posiluješ. Řekni nám, co tady tahle ta malinká věcička dokáže. V čem je tak výborná? Tak výborná je hlavně v tom, že je taková uchylná, že ti pomůže vždycky, kdykoliv se dobře vysrat. To je prostě základní. Jo. Roberte, ty to máš skvěle to řešení. Prosím tě, mohla bych si to pořídit i do svého baru, šlo by to? Takhle? Ne. Totální Chuck. Tak tady vidíte čakovina. To je skvělá věc. No, tak Tohle to prostě, tak když se na to podívám, tak vidím sílu, prostě vidím tu energii, která z toho srší. Chuck trénuje. Vlastně tady ty pohyby, to je celé takové emotivní, takové ty pomalu se vějící. Já se svým kamarádem Jigolem a vlastně tohle zařízení doma máme a ono výborně funguje, ono nás vždycky dokáže správně rozproudit. Ono je na to prdelní svalstvo naprosto výborné. Vlastně tady vidíte, jak výborně to rozproudí. Já s kamarádem jsme dřív používali takové věci jako hydrafon a podobně, či trénink břišních svalů, ale od té doby, co známe totálního Jima, se vlastně náš život naprosto změnil. My se vyvíjíme úplně jiným směrem. Tady vlastně vidíte, jak Chuck může cvičit v veškerých polohách, takže vlastně rozproudí krev. Tady vlastně vidíte, jak Pamela lehce a svižně dokáže cvičit. Tady vlastně vidíš, jak se to dá výborně zkombinovat. Vlastně můžeš vařit večeři, oběd a přitom cvičit a total gymu. Tady to se strany na stranu. To je úplně úžasné, prostě ty pohyby, když se podíváš na Chucka, jak je propracovaný. Taky si myslím. Chuck to má pořešený. No, Chuck to má hodně dobře pořešený, se podívej, jaký má svaly. On je úplně krásně vychytaný. Tady vlastně vidíš, jak to táhne vždycky tímhle směrem, jo. Ty to musíš vždycky táhnout tímhle s tím směrem. Hlavně ty břišní stahy, jo, aby si měl dobré, jo, hlavně ty spodní části těla, jo. Nevidíš, Pamelo, to je lepší jak sex, prostě to tě naprosto uvolní. To je takové ty pohyby, jo, ze strany na stranu, ty boky, jo, to se na to podívejte, to vás naprosto napruží, to je naprosto úžasné se na to dívat. Jo, máš pravdu, je to lepší než orgasmus. Vlastně takhle ty vnitřní strany, to já se svým kamarádem Jigolem cvičím velmi často, jo. My si to protahujeme jako večer před spaním, jo, takhle nahoru, nebo takhle přímo ze spoda můžeš. Nebo se budeš takhle, ano, tak to tenhle cvik mám nejradši. Hlavně doprava s Jigolem, vždycky zleva, jo, tam ty tahy, nebo ty stahy, jo, vlastně. A tady ty boky, jo, to krásně procvičí prdelní svalstvo, veškeré ty pohyby. To vidíš, to prdel, jak vám děkou? Máš to úplně úžasný, ale hlavně ty boky, jo, to máš úplně krásný ty boky, jo, když se podíváš na ty moje boky, ty jsou krásný, měkký, ne vlastně tvrdý, ale úžasně jsou udělaný, vytvarovaný a ty ručečky, ty mám taky krásný. Jo.
má skvělý boky. Ty mám nejúžasnější na celém světě. Jo, a pojď sem kotě, jestli pusa. Jak sami vidíte, tak totální gym je úplně skvělá věc a to mě fakt potěšilo. To je úplně nejbrutálnější a nejskvělejší. Věřte mi, vyplatí se to.